Účinky drog na řidiče. Alkohol, konopí, heroin a další opiáty. Prodloužená reakční doba, snížená pozornost, ospalost, potíže se zpracováním informací, potíže s více úkony, například udržení automobilu v jízdním pruhu při sledování protijedoucího provozu, amfetaminy, kokain a extáze, potíže s pozorností, agresivní a nebezpečná jízda, zvýšené riskování, přílišná sebedůvěra v řidičské dovednosti, ketamin, LSD, magické houby, meskalin a PCP, halucinace, zmatenost, rozmazané vidění, snížená koordinace. Ty to zvládneš, CZ.